Dneska má prej svátek ta holka, jak ve škole zemřela. Prej se každý rok někomu zjeví. Zjeví. Ty tomu věříš? Prosím tě, vždyť by muselo být aspoň 100 let, ale stejně lidi si pořád vymýšlejí. Ona se taky ukáže jen tomu, kdo věří na duchy. Ty věříš na duchy, jo? Ty jsi snad spadla z višně, jasně, že nevěří. Dobrý den, děti. Posaďte se. Tak kdo nám chybí? Prosím, chybí Mráčková. Aha, stejně jako každý rok. Kdy už vás ty povídačky přejdou? Ano, Mráčková sice zemřela na této škole, ale nestraší tady, jak se mylně všichni domníváte. No, napíšem si pár příkladů, ať vás přijdou roupy. No prosím, Mráčková, a pak, že nestraší. Já vám dám Mráčkovou. Tak a tohle mi spočítáte a kdo to nestihne do 10 minut, má za 5. A jaký příklad, paní učitelko? No jaký? Snad tenhle. To jsem blázen. To bude těma křídama vietnamský. Prosím, No co pak je, Milane? mohl bych jít prosím na záchod? No ano, ale rychle prosím tě, já potřebuji učit novou látku. Děkuji, hned jsem zpět. No a vy si zatím otevřete učebnice na straně 36 a podíváme se na řešení toho příkladu. A kdo tomu nebude rozumět, tak se mě zeptá a nebudu dělat hrdinu jako minule, že, Cibulková? Vylekala jsem tě. To jsem nechtěla. Že ty seš? Jo, jsem Mráčková. A jak to, že tě vidím? Ty tě přece nikdo nevidí, ne? Nevidí, ale ty mě vidíš. Každý, kdo věří na duchy, tak mě vidí. To jsi celou tu dobu tady sama? Sama ne, mám tady kamarády, ale jsou zavřený v kabinetech. Chceš je vidět? Největší je sranda ale s kostrou. Já ti ukážu to nejmenší. Chceš vidět další ukážky? Tak jo, tak pojď. Kde seš? Chceš něco vidět? Jo. Tak si koukni sem. Ty jo, chceš to taky vidět? Já je znám, ale to už přeháněj. Bacha, školníková. Dej mi ruku. Hele, nechceš jít se mnou dělat do třídy nějaký legrácký? Neříkej mi hele, jmenuji se Eliška. Já bych ráda šla, ale nemůžu škodit lidem. Účast se bude už zlobit, už jsem tady s tebou byl dost dlouho.
ale už musím jít. A ty tady musíš strašit na pořád? Musela bych udělat nějaký dobrý skutek, abych měla svůj klid. Ale jestli chceš, pošlu tě do třídy, aby to učitelka vůbec nepoznala. Jo? Jo? Paní učitelko, měli jsme vám připomenout, že jdeme do laboratorní učebny. Ano, to je pravda, takže v tichosti, upozorňuji, v tichosti se přesuneme o patro níž do učebny chemie, ale opravdu v tichosti, tady se všude učí, jo? Tak pojďte. V tichosti, v tichosti. Holky, potichu. Byla jsi perfektní. To víš, já mám vracet čas. Ale na moje vysvobození to nestačí. A uvidíme se ještě někdy. Jsi milé strašidlo. Jsi milá holka. Uvidíme se vždycky, když budeš chtít. Eliško, cože jsi? Musela jsem je uspat, jinak by se všechno prozradilo. Pomůžeš prosím paní učitelce. Má zlomenou nohu. Pomůžu a pojď nahoru. Teď jsem vrátila čas. Musí zabránit učitelce, aby šla po těchto schodech. Když po nich nepůjde, nic se jí nestane. Ne, tudy ne. Tady se natírají schody, půjdeme tam, je to ještě blíž. Tak jdeme tudy teda. Děkuji ti, Eliško. Děkuji ti, Milane. Na tuhle chvíli jsem čekala 100 let, než udělám dobrý skutek a dostanu svůj klid. S Bohem, Milane. Eliško. Eliško. S Bohem, Eliško. Děkuji ti. S Bohem, Milane.